vás vítám na vyhlášení výsledků našeho menšího závodu, který trval vlastně od pátka od půl noci do neděle, což je vlastně dneska do 10 hodin. Na třetím místě se umístil Martin Dvořák s kaprem rovných 10 kilo, takže třetí nejtěžší ryba Martin Dvořák. Rest. You will find me in the place I know the best. Dance and shout then, flying to the moon. Don't have to worry, 'cause I'll be coming back soon. And we build a castle in the sky and in the sand. Marťa, jde! Ukažte! Ain't nobody understand. I found myself alive in the palm of your hand. As long as we are flying, all is fine, ain't got no end. Dáme na ty právě, jestli.